Ušní spověď Potlačené představy mínil Páter Voves, farář od svatého Matěje. Poslouchejte, kurírovat tyhle potlačené představy, to je jedna z nejstarších lidských zkušeností. Jenže naše svatá církev v té medicíně říká sacramentum sancte confessionis. Když tě něco v duši tlačí, když se za něco hanbíš, jdi kujone ke svaté spovědi, a vyznej se z toho neřádu, co v tobě nosíš. Jenže my tomu neříkáme léčení nervových poruch. My tomu říkáme lítost, pokání a odpuštění hříchů. Počkejte, tomu už je řada let. Byl ukrutně horký letní den. A tak jsem si zašel do svého kostelíčka. Víte, já si myslím, že tihle evangelíci mohli vzniknout jenom v severních krajinách, kde není ani v létě člověku horko. V takovém našem katolickém kostele máš po celý boží den něco. Mše, modlení, nešpory nebo aspoň ty obrazy a sochy a můžeš si tam kdykoliv zaskočit. Ochladíš se a porozímáš. K tomu ale pasuje, když je venku jako v peci. Proto máte berany v těch chladných a nehostinných zemích a nás katolíky v končinách teplejších. To asi dělá ten stín a chládek ve chrámech páně tedy tenkrát byl takový palčivý den. Když jsem vešel do kostela, tak to na člověka tak krásně a smířlivě dýchalo. A tam ke mně přijde kostelník, že tu už přes hodinu čeká jeden člověk, aby se někomu vyspovídal. Dobrá, to se stává dost často. Tož jsem si vzal v sakristý štólu a šel jsem si sednout do spovědnice. Kostelník přivedl toho kajícníka, byl to nemladý, slušně oblečený člověk. Vypadal jako obchodní zástupce nebo agent s realitami. Ve tváři bledý a jaksi nadurelý. Klekl u spovědnice a mlčel. No tak, pomáhal jsem mu, říkejte po mně. Já, bídný hříšník, spovídám a vyznávám se Bohu všemohoucímu. Ne, vypravil ze sebe ten člověk. Já to říkám jinak. Nechte mne já musím jinak. Najednou se mu začala třást brada a na čele se mu vyvalil pot. A já měl z čista jasná pocit takové divné a strašné ošklivosti. Stejný otřes jsem předtím zažil jenom jednou. Když jsem byl při exhumaci nebo štíka, který byl, který už byl v rozkladu. Já vám, páni, nebudu líčit, jak to vypadá. Proboha, co je vám? Křikl jsem na něho polekán. Hned, hned, jektal ten člověk. Hluboce vzdychl, hlasitě se vysmrkal a řekl. Už je potom. Tak já začnu, velebný pane. Je tomu dvanáct let. Já vám neřeknu, co jsem od něho slyšel. Předně to je, to se rozumí, spovědní tajemství. A za druhé to byl skutek tak strašlivý, tak odporný a bestiální, že zkrátka to se vůbec nedá povídat. A ten člověk to ze sebe chrlil v takových děsných podrobnostech a nic, nic nevynechal. Já myslel, že z té spovědnice uteču, že si zacpu uši, nebo já nevím co. Nacpal jsem si štolu do úst, abych nevykřikl hrůzou. Tak už je to venku, řekl ten člověk spokojeně a ulehčeně se vysmrkal. Tak vám děkuju, velebný pane. Počkejte, křikl jsem, a co pokání? Co vás nemá, řekl ten člověk a mrkal na mne skrz to okénko skoro důvěrně. Pane Páter, vždyť já na nic nevěřím. Já jsem si šel jenom ulehčit. Víte, když já o, o té věci nějaký čas nemluvím, tak já to pak vidím před sebou. Všecko. A nemůžu spát, nemůžu oka zamhouřit. A když to tak na mne přijde, tak to musí ven. Musím to někomu povědět, a vy jste na to, je to vaše řemeslo a nesmíte to jít udat. Na to je spovědní tajemství. Ale rozřešení, na to já nic nedám. To je těžká věc, když člověk nemá víru. Mnohokrát děkuji, volebný pane, uctivá poklona. A než jsem se vzpamatoval, plaval pružným krokem z kostela. Asi za rok se vyskytl zas. Nachytal mne před kostelem. Bledý a nesmírně pokorný. Velebný pane, koktal, mohl bych se u vás vyspovídat? Člověče, řekl jsem mu, bez pokání to nejde a basta. Když se nechcete kát, tak spolu nemáme žádný kšeft. Ježíš, Maria, vzdychl ten člověk zdrceně. Tohle mě teď říká každý páter. Žádný mě už nechce vyspovídat a já bych tak hrozně potřeboval. Koukejte, velebný pane, co vám to udělá, kdybych, kdybych ještě jednou... V tom se mu začaly třást rty jako tehdy. Nic, rozkřikl jsem se na něho. Nebo mě to povídejte před nějakou světskou osobou. Já vím, zaúpěl ten člověk, aby mne ta světská osoba pak udala. Aby vás čert vzal, zařval poraněně a běžel pryč. A je to divné, i na těch jeho zádech bylo vidět takové vám zoufalství. Od té doby jsem ho neviděl. Důstojnosti děl na to advokát doktor Baum. Ta vaše historka není ještě celá. Jednou taky už před lety, ke mně přišel do kanceláře človíček s bledou a naduřelou tváří, abych řekl pravdu, moc se mi nelíbil. A když jsem ho posadil a řekl mu: Tak, příteli, co vás sem vede, začal ten človíček. Pane doktore, když se na vás klient s důvěrou obrátí a svěří se vám. Že se, dejme tomu, něčeho dopustil, tak. Tak samozřejmě, povídám, toho nesmím užít proti němu. Pane, z toho bych měl pěknou disciplinárku, neli něco horšího. To je dobře, oddechl si ten chlapík. Pane doktore, já vám něco musím říci. Já jsem před 14 lety a pak ve lebnosti jsem slyšel nejspíš to samé jako tenkrát vy. Neříkejte to, přerušil ho Páter Voves. Ani mě nenapadne, bručel doktor Baum. Víte, to byla příliš šedná věc. A ten chlapík to ze sebe chrlil, jako by se zalikal, spocený, synalý, s očima zavřenýma. Ono to vypadalo, jako by psychicky zvracel. Potom si oddechl a otřel si kapesníkem mrtý. Proživého boha člověče, řekl jsem mu. S tímhle přec nemohu nic dělat, ale chcete-li ode mne upřímnou radu? Ne, vyhrkl ten divný tvor, já žádnou radu nechci. Já jsem vám jenom přišel říci, co jsem tehdy udělal. Ale pamatujte si, dodával skoro divoce, že toho nesmíte užít proti mně. Potom vstal a docela klidně řekl. Tak co jsem vám dlužen, pane doktore? 50 korun, řekl jsem zdrceně, a on vyndal padesátku, uctivá poklona, pane doktore, a šel. Rád bych věděl, kolik pražských advokátů takhle obešel, ale po druhé už u mne nebyl. To ještě není konec té historie, ozval se doktor Vytásek. Před několika lety, když jsem byl ve špitále sekundářem, tam přivezli člověka s takovým bledým a nadurelým kontrfejem. Nohy spuchlé jako škopky, křeče, potíže s dechem, no zkrátka krásný zánět ledvin. Jak stojí v knize psáno, to se rozumí, pomoc mu už nebyla. Jednou mě zavolala ošetřovatelka, že ten nefritik na sedmičce se zas chystá mít křeče. Tak jdu k němu a vidím, že chudá klapá po dechu. Spocený jako myš, oči hrůzo vytřeštěné. Tyhle stavy úzkosti při nefritidě jsou strašné, Fotr povídá mu: Já vám dám injekci a bude zas dobře. Pacient zavrtěl hlavou: Doktore, vypravil ze sebe: Já, já vám musím něco říct. Ať jde ta ženská pryč. Já bych mu byl raději vpíchnul emo, ale když jsem viděl ty jeho oči, poslal jsem ošetřovatelku po svých. Tak ven s tím, příteličku, povídám. Ale potom půjdete spát. Doktore, úpěl ten člověk. A přitom byl v jeho očích takový vám šílený strach. Doktore, já už nemohu. Já pořád vidím tu. Já nemohu spát. Já vám to musím říci. A pak to přišlo uprostřed křečí a záduchy. Lidi, něco takového jsem dosud neslyšel. Hum hum, zakašlal advokát Baum. Nebojte se, děl doktor Vitásek. Já to nebudu povídat. To už je lékařské tajemství. Potom ležel jako mokrý hadr, naprosto vyčerpán. Víte, já jsem mu nemohl dát rozřešení, velebničku ani nějakou moudrou radu, ale já mu dal, lidi, dvě dávky morfia. A když se probudil, zas a pak znovu, a už se neprobudil. Abyste věděli, já jsem mu pořádně pomohl. Amen, právil páter voves a drobec se zamyslil. To jste byl hodný, dodal měkce. Aspoň už se netrápil.